není. Jako ta silnice by mohla být celá. Takže zdarec všichni, zdravím vás u dalšího denního vlogu z Krkonoš. A dneska jsme na cestě do Špindlerova mlýna. A ze Špindlu bychom chtěli jít na moji nejoblíbenější horskou boudu, zároveň taky nejstarší a největší, na Luční. My tam vždycky chodili každý rok z PC, přes Hnědej vrch. Vzpomínáte si na lyžák, jo? Nazdar, zdravím moji třídu. A prostě... Tentokrát jsme se rozhodli, že půjdeme ze Špindlu. Nikdy jsme to nešli ještě. Naši to teda šli, ale já ještě ne, nikdy. Tak jsem na to zvědavý, jak to dopadne, ale Luční bouda je úplně skvělá, tak se tam fakt už těším. Jsme přijeli do Špindlerova mlýna a vyrážíme teda na ten trek. Tady takhle ještě se můžete podívat. Ty vršky, nádhera. Tak vám ještě ukážu Luční boudu, nazdar. A už teda jdeme do lesa. A teďka jsme šli na takovým hrozným kopci, je tam dole. Tak, tam je nahoře medvědín s mrakama. A teďka teda jdeme na Luční boudu, je to o 7 km, tam je ukazatel. Ale jak jsem ještě říkal o tom kopci, já jsem tam viděl jednu věc, jo, tam je normálně škola. A vím, děti, každý den musí do toho krpálu chodit. To my to máme úplně u nás zlatý stříbrný, fakt. A tady ještě můžete vidět Luční bouda. 7 km. Teďka jdu tady z toho kopce. Teďka se jde nahoru. A jdeme nahoru, která je tam nahoře. A ta hora se jmenuje Kozí hřbety. A tady ten kopec, jako je to docela do tahu, ale já jsem zvyklý. Samozřejmě, v pohodě. Teďka se ještě podívejte na hory další. Tak. A tady krásná skladba stromů, tady borůvčí, břízka, ty smrčky, to je správný. Tak, já vám ještě něco natočím, ještě tady taťka vám něco řekne? Zdůř, je to pořád do kopce, takže děsný záhul, ale dáme to, jo? Jasný, zdůř. Takže toto jsou Kozí hřbety. A tady jsem já. Byl jsem předtím unavený, ale už zase unavený nejsem, protože jsem si dal svačinu. A když já mám hlad, tak to je se mnou hodně špatný. Ale teďka jsme teda tak přibližně v půlce, protože ta cesta má celkem asi 8 km a my jsme už tady už 4. Takže nám ještě tak 3,5 až 4 chybějí. A my jsme teda teďka tady a budeme muset dojít tam nahoru. Tomu se říká teda Kozí hřbety a tam někde je ta Luční bouda, tak je tam za kopcem. Tak a na Luční boudě bude oběd a dělají tam takový XXL rohlíky, takový úplně obrovský, tak se na ně moc těším, protože mi hrozně chutnají. Takže čau. Takže přátelé, je to tak, podařilo se mi vyjít Kozí hřbety, horu, která má 1440 metrů. Nahoře a teďka půjdu tady tou cestou na Luční boudu. Bylo to docela záhu, ale jako bavilo mě to a jsem spokojený. Tak vám natočím, až budeme na Luční, takže čus. Dobrý. Takže ahoj, zdravím vás. Konečně už jsme na Luční boudě a teďka teda v oběd máme. Já tady mám polívku. A teď takhle mám ještě koláč, to je speciální z Luční boudy. A tady byla klobása, ano. Taťko, řekni něco. Klobása byla a už není. A pivo se vypařilo. A to je paroháč. A paroháč má takový zajímavý logo, dívejte tam. No. A ještě pak... Tady je XXL rohlík a ten už taky se svého kluka vypařila. To už jenom L. Ano. Tak, ahoj. Jsme u boudy jménem Vírovka. A to je bouda, která má hrozně moc oken a tam má tam víra ve znaku, tak je tam je na té vstupní bráně.
A my jsme přišli o tamtáť. 1357. Ano, a bylo to 1357, teda jsme ve výšce 1357 metrů nad mořem. A bylo to hrozně dlouhý, prostě kopec, dolů nahoru, a teďka mi co ještě řekněte k tomu tačka, ten toho vidí nejvíc. V podstatě nemám co dodat. Zdůř. Vítejte v Dlouhém dole. Nádherné místo na cestě od Vírovky do Špindlerova mlýna. Jsou tu nádherné květiny. Příklad zde bílý náprstník, možná, nejsem si jistý, takovýhle fialový. A tady symbol Národního parku Hořec Stolitový, Národního parku Krkonoše, to je symbol. Tady kůrovcové stráně, takové ty polomy, tak, je to tam. Je to prostě hrozně moc nádherný, tady takhle je nějaká lavička, na který sedí tačka a ještě vám něco řekne. Řekni tačko něco. Hej, šo mě fotí, jo. Takže, to nemá chybu. Tady je tak krásně, jako v Krumlově. Zdůř. Já jsem v autě, jedeme domů, byl to boží trek, výborný. A fakt se mi to hrozně líbilo, nová trasa, nikdy jsem na ní nejel, nebo nešel. A byl jsem velmi mile překvapený. A teďka teda jedeme domů a bude večeře, Essen, 20 knedlíků, všechno na stříbrným podnose. Samozřejmě prostě. A to je asi všechno, na zítřek plánujeme Sněžku, tak doufám, že to vyjde. Tak čau. Vidíte v Dlouhém dole. Nádherná cesta, nebo nádherné prostě místo, prostě do prč.